Lukášek, šestiletý sportovní fanoušek, který se v 8. týdnu života dozvěděl, že trpí cystickou fibrózou, nevyléčitelnou nemocí. My jsme založili sbírku pro Lukáška a vlastně požádali jsme rytíře Kladno, jestli by nám s tím mohli pomoct a něco pro nás prostředkovat. Oni byli tak hodní, že vlastně pro nás chtějí udělat celodenní zážitky a pomoct Lukáškovi, který si tady takhle tváří, aby měl opravdu nějaký zážitky k tomu, viď? Cystická fibróza je vzácné onemocnění, které je také známo jako nemoc slaných dětí. Ani současná medicína bohužel nedokáže zmírnit následky, které vedou i ke zkrácení doby života. Jsme teď na hokeji, na rytířích ze Slavii. Lukášek se velice těšil, je teprve poprvý na hokeji, takže má zážitky veliký. Líbí se mi tady hodně. No a pak budeme nějakou spolupráci, ještě celodenní opravdu zážitek. Jsme pozvaní vlastně na Spartu a na nějaký zvířátka do zoo, takže uvidíme, jaká bude další spolupráce. Vzhledem k pandemii koronaviru se bohužel nepodařilo vyplnit všechny společné plány. Lukášek se alespoň podíval na zápas rytířů a splnil si také další sportovní sen. Na vlastní oči viděl v akci fotbalovou Spartu. S rodinou jsme však i nadále v kontaktu a tak věříme, že se další společné plány v budoucnu vyplní.